Děkuji za první za pozvání se na tu besedu, to je jedna věc. Jsem rád, že tady můžu být a doufám, že teda budu taky přispěl nějakou zajímavou odpovědi. Já když si on to teďka říkal, ty dva výsledky těch Emirátech, tak to já bych úplně nebral, nebo myslel jsem si, že se spíš zeptáš na iránskou soutěž, protože ty dvě soutěže v Emirátech, tak to jsme s Markétou byli se Subaru ještě s jedním z těch aut, který mě dříve patřili a prodali jsme je do Emirátu, nebo prodali jsme tohleto konkrétní auto do Emirátu. A to byl, když to srovnám s tím Iránem, v zásadě pouťák, byly to v zásadě sprinty jejich domácí mistra emirátský s relativně malou konkurencí, ale přece jenom ty starty tam jako stojí za to, protože to jsou úplně jiný tratě, než i v Evropě, kdy člověk našel prostě Šotolinu, tak tohle je úplně něco jiného, je to spíš pouštní závod a my jsme předtím v září absolvovali Irán a to bylo to, co jsem bral jako velkou nejdřív výzvu a potom hlavně výzvu, aby jsme vůbec tam měli s čím startovat, protože jak jsi zmínil, tak tady na Velomce jsme přišli o auto a zrovna jsme přišli o to auto, se kterým, nebo respektive po Velomce, kluci měli naplánovaný dva dny na toto přistavit na Šotolinu a odjet přes Turecko, po Ose až do Iránu s tím a najednou to nebylo a v tuhle chvíli teda ještě znova musím poděkovat Honzovi Sikorovi, který tady zítra není, ale to skvělý prostě přístup a za to, že de facto nám dal šanci prostě svoje auto, který nás tady z Barunky, protože tady na Barunce tu jeho fáby měl Roman Kresta v přívěsu zaparkovanou, kdyby potřeboval na svoje auto nějaký díly, který by neměl, aby se z toho mohl učit. Takže my jsme Honzovi to v neděli to auto sebrali a moc jsme si ho odvezli k nám na dílnu a představili jsme ho teda za dozoru jeho mechaniků u nás na dílně na školidovou verzi a jsem ho tam ještě převrátil jako v tom jiném. Nicméně vrátil jsem ho fakt udrátku, trvalo to trošičku díl, než jsme mu slíbili. Nicméně musím říct, že ten start tom Iránu především teda byl opravdu velkou školou, já mám za sebou 200 soutěží a ten start, tak jak on se udal s tím velkým vrcem, tak ten Irán si budu pamatovat jako už na pořád, protože přece jenom je to jedna, která země, do kterých bych se asi jinak nedostal. A za druhý, ty tratě tam jsou opravdu jako v horách, kde prostě nikoho nenajdete, relativně dlouhý. Nebo myslím, diváci tam nejsou na tom jediném místě, kde byli, tak zrovna jsme se předrátili, takže tam nás otečeli na kola zpátky, kde bych se to prosměju, ale od logistiky, přestože v Iránu prostě nezaplatíte kreditní kartou, nezaplatíte převodem z účtu tady, tam, protože Irán je prostě odstavený kvůli těm embargům a prostě v jejich mezinárodní, řekněme, pozici, takže jsme sebou museli vést hotový peníze, museli jsme tam prostě platit různýma cestama prostě přes účty v jiných zemích a bylo to fakt jako strašně složitý a jsem rád, že jsme se všichni pořádku vrátili, protože to by holky mohly vyprávět, tak prostě ženská, která na ulici vyjde bez šátku nebo bez zakrytí teda hlavy, tak jako pomalu si říká o to, aby zadržela náboženská policie a někde tam strávila prostě chvíli někde ve vězení a pak dostala s toho měčem, no. Takže jsme si ten Irán užili a docela rádi bychom v letošním roce se do některých z těch zemí, kde se jede MRC, bychom se rádi vrátili. Ty Emiráty to už je taková legrace až na to, že tam je kolem 50, když jsme jeli ten nové zelí, v říjnu, tak tam bylo 50 stupňů a musím říct, že když jsem obsahoval s Alešem Ofrajzem Dakar a Silvlej, tak teda tam v tom soutěžním opty bylo ještě větší hodko, protože to topí přes Swayfuk a přes tu podlahu. To topí do toho opta fakt hodně a tam přes poledne se mi jako občas i na té lovce jako lehce začala motat hlava, takže jsem rád, že jsme to jako dojeli a ještě úspěšně. Větší chaos panoval v Mexiku na Carrera Panamericana, protože no pak se rušily poslední časovky a tam se mě nikoho nezajímalo, nebo neřešili vůbec, kdo tam kdy přijel, protože přes ty města se tam dostat v tom provozu, protože vždycky cíl etapy bejval někde na náměstí v centru a ty silnice kvůli ten přejezd tak lenovaly prostě desítky tisíc diváků a byl tam opravdu velký chaos, takže asi vím, o čem odpoví, no, v těch dnes jižních a latinsko-amerických státech, to je asi normální. Tady se pořád o Wendovi mluví jako vojezdci, jo. Já taky s ním mám nějaké zkušenosti teda. Taky před dvěma lety vlastně to auto jako bylo částečně moje, co s ním jel a tak. Ale o tom vůbec mluvit nechci. Ale chtěl bych říct, že Wenda, když jsme jeli v roce 2015 Evropu, tak s námi byl na 4 závodech jako mechanik. A byl s náma na Carrera Panamericana celý týden. Myslím, že spal dohromady za těch 7 dnů asi tak 5 až 6 hodin celkem.
a musím teda mu vyseknout poklonu, protože Lemca kromě toho, že jako je rychle jezdec, neříkám spolehlivě, ale rychle. Ale v každém případě je možná ještě lepší mechanik a já mu děkuju za to, že prostě pro náš tým jako udělal to, co udělal a vážil jsem si moc tý spolupráce a doufám, že když někdy třeba nepojede a my zrovna budeme potřebovat, že nám pomůže. Já jsem to nechal z toho místa toho požáru, který mimo jiné teda je nedaleko tady odsud. Tak jsme asi tady 5-6 km na tom kopci, tak jsme to nechali odvíst do hasičského záchranného sboru tady z Zlínského kraje do toho areálu. Hasiči to odvezli, přijeli vyšetřovatelé vlastně požáru s technicí z toho požární ochrany z Prahy a celý to auto společně teda se zástupcema značky Škoda, respektive Škoda Motorsportu a našeho technika, tak to auto podrobili, nebo ten vrak podrobili jako důkladným zkoumáním a na nějakou příčinu víceméně přišli. A já teda musím říct, že ne, že bych vám to nechtěl jako sdělit, ale domluvil jsem se se Škodovkou na tom, že to nebudu komentovat, tu příčinu, že to nebudu prostě medializovat, takže se o tom nebudu bavit. Na druhou stranu, nemyslím si úplně, že ten problém prostě byl jenom náš, tak abych to nějak tak řekl, ale musím říct, že Škodovka se k tomu nějak postavila a ten problém jsme společně vyřešili. Kdybychom ho nevyřešili, tak by to byl pro náš tým jako velmi velký problém a možná by to mělo jako i na moje další závodění prostě ten efekt, že možná bychom na to třeba ani nemohli jet. Takže jsem rád, že se to podařilo vyřešit a věřím tomu, že se přijeli takové opatření a teďka nemyslím jako jenom u nás, ale i jinde a ty, kteří ty auta mají a kteří je provozují, tak ví, že Škoda Motorsport vydělá technický bulletin, který řeší nějaké úpravy na tom voze tak, aby se případně tady to nedělo. A samotného mě by teďka zajímalo, jestli v tom Mexiku prostě to byl ten samý problém, respektive jestli ten tým Motorsport Italia, myslím, že to byl, který by to potřeboval, jestli teda aplikoval ty technické změny na tom vozidle, nebo ne, neaplikoval. My jsme je na našich autech aplikovali a ve chvíli, kdyby je oni měli aplikovan a přesto se stalo to, co se teďka nám stalo, tak to by mě asi úplně jako klidný spánek nedopřávalo. Já si myslím, že spíš nechci teďka samozřejmě zjistit, jak Italové přistupují k čemu, ale je otázka prostě zdali to neměli, protože tuším, že to bylo auto karoserie 46, to zhořelo. A no, my už jsme si něco zjišťovali, protože mě samotného to zajímá a doufám, že se o tom dozvíme trošičku víc a že k nám Škoda Motorsport bude v tomhletom jakoby upřímná jako zákazníkům a protože si myslím, že nikomu nestojí za to, aby se takovýhle věci děli a Markéta, která se mnou oni v tom autě, tak i trošičku, že vystupovala do toho ohně. Já teda, když už teda jste se na to zeptal, tak musím znova teda poděkovat a pan Přezík je opravdu jako hrozně malý člověk, nejenom, že tady vydražil ty hodiny, že to vypumpovalo těch 10 tisíc, ale dokonce nechtěl od nás vrátit ani hasicí přístroj, který nám tam Marek Omelka přinesl a pokoušel se to uhasit, takže za tohle to děkuju, ještě tam byli další, on to je Jiňajka a několik jsme tam potřebovali těch hasičáků, ale ono, když to potom začalo bouchat, tam ty pneumatiky a nějaké další věci, prostě to autě tak asi bylo nejrozumější, aby u toho všichni utekli. Musím vám říct, že to není příjemný zážitek, já teda jsem byl trošičku jako lehce už zkušený v tomhle tom, protože mě asi třikrát hořelo Subaru, tam bylo, kdo to Subaru znáte, tak víte, že ten motor, ten boxer je tak konstruovaný, že odkudkoliv prostě, když ten motor má nějaký problém, tak většinou vystřelí Simmering na vážce a tam moc začne téct volej na přímo na schody a většinou to začne hořet, ale mě vždycky teda to Subaru hořelo díky tomuhle, že teda olej začalo prostě znítit olej a to není až zdaleka takový kloup, jako když začne hořet ten benzín proti motem a tenhle zážitek teda byl jako velmi nepříjemný a kromě toho šoku, že teda mám prostě skořit něco, čemu člověk věnoval prostě strašný úsilí a tak dál, tak a teďka mi tady sedí žena, tak to nemůžu jako, a s dětma ještě k tomu, tak to nemůžu jako říkat nějak barvitě, jo, ale přece jenom si člověk říká, že kdyby se to stalo tak, že třeba to bude někde při kotlu a nebudu odevřít dveře, tak jako nechtěl bych teda, jo, že jsme z toho vylezli, složili nám tam i nějaké osobní věci v tom autě, začal jsem si vzít akorát telefon a jinak nic, jo, takže když se mi potom zeptali, jako proč nemáme obor z toho, nebo kde je oborová kamera, tak to jako k smíchu, jo, tam prostě tam zůstala zhořela, jo. Takže
je to prostě blbej zážitek, já doufám, že už jako statisticky by to bylo být, takže už nás to nepotká, ale jak jsme teďka viděli to Mexiko, tak se některé věci dějou a doufám, že teda opravdu to bude vyřešeno. Takže to asi tak, ale musím říct, že Škodovka to prostě s náma nějak řešila a vyřešila. Jako já doufám, že se elektrický hry já aspoň jako závodník už nedožiju. Já štímu tady doporučuju v tom sále, aby dnešní auta, které se prodávají teďka, tak už prostě to už nebylo. Ohlídněte se tak 3-4 roky do zpátku, teďka to říkám jako motoristický novinář, tam se ještě dali jako vybrat auta, se kterými mají radost jezdit a které ještě vám prostě přinesou, řekněme, nějaký zážitek. Nakupte si tak 2-3, možná 4, vyjďte si je někam do garáže a pak, když budeme mít velký štěstí, tak nám Evropská unie dovolí jednou za měsíc sobotu od 8 do 12 s tím jezdit. Nebudeme moc do města, že jo, a tak dál. A teďka trošku s nadsázkou, já myslím, že víc by se toho měl bát takový Filip Mareš, že teď si vete, že on se nám učí s tou retetkou a za 2 roky mu ji zakážou. Takže ve chvíli, kdy tady Peťa Uhel, já a možná Honza Dohnal, ten už má vlastně veterána, tak jak jsem tady slyšel, že to starý auto, to starý VCčko, tak Honza pak bude jezdit veterány, no my si budeme muset počkat, tak zestárnout té pětky, nebo prostě podle mě něco jiného. Ale ta budoucnost jako v tomhle ohledu vlastně moc veselá není, a hlavně ne v Evropě. Proto možná my s Margetou jako si chcem svést prostě někde jinde, aby jsme když tak tam pak emigrovali a závodili někde jinde, ale jak to říkal Jarek, tak mýho pohledu samozřejmě rally je o nějakých limitech a třeba Filip se pak na to naučí, že je mladší a budou si tam navzájem prostě vymýšlet, jak víc dobijou baterky a kdo bude mít výkonnější prostě elektromotor a nevím co. Ale v každém případě vždycky rally byla o extrému a o nějakých jízdních zážitkách a možná, že třeba pro generaci mých dětí jako ty elektromobily tohle budou splňovat. Pro mě jako závodníka asi ne, ale chvíli, kdyby to jako tak mělo být, tak jako už asi já závodil nechci. Můžu říct to, že jsem se rozhodl, že zatím se nebudem chovat jako standardní tým, který auta pronajímá, protože vždycky, když jsme chystali druhý auto pro někoho jiného, tak mě to bralo část té koncentrace a toho, abych se věnoval hlavně svýmu závodění, ale pokud budu jezdit, tak pokud se budu věnovat závodění, tak chci tento prioritu dát sobě, takže to druhý auto chce využít taky s Markétou a chceme nějaký závody zahraničí. A chceme nějaký ucelený prostě program, tak aby jsme bojovali na nějaký celkový body, ne jako to názový start a víc teda ten třetí čtvrtek. Takže nás uvidíte celkem dlouho.